Ahoj, tady je Roman a vítám vás u dalšího zápasu v ARK Survival of the Fittest. Jak vidíte, ten právě začíná, máme 1540 průměrné skóre hráčů a těch je celkem 14. Jako obvykle, nahrávám bez komentáře, který doplňuji až následně. A bohužel nastalo to, co se stalo nepsaným pravidlem, a to je, že hra zamrzla a v tomto případě rovnou spadla, takže musím ji spustit znovu. A teď záleží na tom, jak rychle se mi podaří znovu připojit do hry. Znamená to hru znovu nastartovat, nechat ji nahrát, musí se mi objevit to úvodní menu, on se musí skontaktovat se serverem, zjistit, že mám běžící relaci a nabídnout mi, ano, searching for session, rejoin official. A uvidíme, opustil jsem to 34-38 bylo. Moje hra teď se znovu natahuje a máme 33-58, takže je to necelá minuta pryč. To ještě není tak strašné, stávalo se mi, že někdy jsem vypadnul až na 5 minut. A to už je citelná nepříjemnost, protože pak už nemůžete třeba úplně v pohodě takhle seskočit, protože byste se mohli taky zabít, nebo alespoň hodně, ale hodně si ublížit. Takže začínám tady na plošině, jako mnohdy, jak už jsem to dělal, získávám první suroviny, získávám první dřevo, vyrábím si první oblečení, jak jste viděli, kámen je to, co potřebuji, ale vypadá to, že toto jsou kameny, které jsou tady jenom na okrasu a až tak moc je nejde řešit. A tady už máme prvního, který opustil hru a byl zabit jiným hráčem. Takže já jsem oběhnul kolem dokola až sem a opět doplňuju nějaké ty zásoby. Odstraňuju engramy, které už nepotřebuju, protože jsem si ty kusy oblečení vyrobil. Získávám tedy dřevo, získávám tady pazourek a to vše potřebuju na to, abych si mohl vyrobit další nástroj, což je sekera, a hlavně, abych si mohl vyrobit oštěpy. Protože oštěpy je taková základní zbraň, kterou se můžete ubránit například swarmu, tedy tomu roji hmyzu, který je velice, velice nepříjemný a bez tedy oštěpu se s ním pracuje těžko. Teď jsem tam zahlédnul letmo hráče, který zbíhal zřejmě ze zhora a odběhnul někam pryč. Tak zůstávám poloskryt tady za kamenem a potřebuju si vyrobit tedy zbraň na dálku. Look. Supply overload. Tak naštěstí to není carnivore drop nebo ten swarm, který jsem už jmenoval, takže můžu se tady věnovat dalšímu výrobnímu procesu. Ano, takže tady mám jeden oštěp, tady mám druhý oštěp, vyrábím vždycky dva. Jeden nabíjím obyčejnými šípy a druhý nabíjím šípy omračujícími, které používám na ochočování. Takže malinko přeuspořádat si tady rychlé volby, abych mohl rychle vyrábět to, co budu potřebovat. Aktuálně tedy mám těch šípů relativně málo, omezené množství 4 a 5, ale to určitě časem doplním. Teď si vyrábím takové základní stavební části, které bych mohl použít potom na podklad pod tavící pec a výrobu dílny, kde minimálně se vždy snažím vyrobit si chitinové oblečení, protože to vám dává opravdu výhodu, mnohem obtížněji vás pak někdo bude zabíjet. A velice užitečná věc je právě ten Refining Forge, tavící pec, a možná by se mi taky mohlo hodit, kdybych si vyrobil právě ten vak na vodu, abych v případě deště
si mohl udělat zásobu a netrpěl tak později žízní. Takže získávám pokud možno co nejvíc pazourků a snažím se vyrábět právě šípy. Šípy je teď to, co budu určitě potřebovat téměř nejvíc. Mám tedy 14 a 10. Něco málo přidám svému zdraví a je vidět, že tedy další hráč byl zabit, ale v tomto případě Karnem, takže byl eliminován hrozbami, živými hrozbami tady prostředí Arku. A tady vidím něco, na co se mi náramně hodí právě to kopí. No vidíte, takže jeden hmyz přilákal další hmyz a aktuálně nemám tedy k dispozici ten oštěp, takže si to hezky nasekám pomocí sekery. Určitě tady někde ještě leží další hmyz, ale ten jsem přehlédl, takže věnuju se výrobě dalších oštěpů a dalších šípů. Tak, je potřeba mít dostatek bojových prostředků. A teď se vracím na místo činu a tady jsem našel ještě další mrtvé tělo. Jak říkám, později se mi to bude opravdu, ale opravdu hodit. Taky jsem samozřejmě získal i nějaké to maso. Maso, které bych v ideálním případě si měl upéct a začít se věnovat jeho opékání. A Acid Train je taková příležitost, aby to člověk udělal, takže přidat si zdraví to určitě neuškodí a vyrobit si ohniště už vůbec ne. Takže kam ho dáme? Dáme ho sem, použijeme, nemusíme tolik masa, teda tolik dřeva a masa samozřejmě co nejvíc. A nechat ho vyrábět. A zatímco jsem tady ukryt a jak to vypadá, tak to zdraví opravdu mi neklesá, takže jsem bezpečně schovaný před Acid Trainem, tak můžu dělat nějaké věci ve svém inventáři a například umístit si opečené maso na rychlou volbu. Někteří hráči využívají právě tuhletu akci k tomu, aby pátrali po jiných a během té doby, kdy se cítí relativně v bezpečí, tak na ně zaútočili. Takže člověk by neměl podléhat přílišnému sebevědomí a měl by i v takovém případě dávat pozor. Tak něco málo si můžu vzít a půjdu dál. A tady zřejmě bych spadnul z velké výšky a tedy svoje zdraví bych výrazně snížil. Dívám se, jestli tady na plošině nebude něco živého, protože potřebuju získat kůže. Kůže, abych se mohl vyrábět lepší oblečení a samozřejmě, abych se mohl vyrobit také to, co potřebuju. To, co už mám v rychlých volbách. A to je právě ten Refining Forge. Vypadá to, že tady je to relativně bezpečné a dá se tady seskočit. Takže takhle přískokem pomalinku vpřed. Rychlá kontrola podél toho okraje srázu, aby na mě nebylo vidět případně z té horní plošiny. A proběhnout se někam dál. A jak to vypadá, tak vůbec nikde ani živáčka.
Megacolt. Megacolt je jedna z těch ne tak náročných událostí, protože když je horko, tak vlastně se nesmíte pohybovat rychle. Tady vám taky teda ubývá, ale můžete se zahřát. V okamžiku, kdy jste u ohniště nebo u jiných tepelných zdrojů, tak vám třeba ani nemusí být zima. Takže megacoat, jak říkám, není až tak špatný. A co pak to je? Je to trike. A jeho úroveň by možná stála za to se na něj podívat. Takže přilákat jednou ranou trajka z dálky a potom na něj rychle vypálit umračující šípy. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby si člověk počkal mezi jednotlivými ranami a nevyplýtval toho tolik, ale v Ark Survival of the Fittest mnohdy více záleží na té rychlosti než na absolutní efektivitě, takže mnohdy je lepší dát těch ran víc a pak už si počkáte, nebo když prcháte před tím zvířetem, tak ono počase upadne do bezvědomí. Stejně jako tento trike. Tento trike úrovně 21. 21 je opravdu slušná úroveň a ta by už stála za to ochočení a proto jsem se taky do toho pustil. Takže má v sobě jeho oblíbené berries a odložil jsem si tam i maso a tady vidím dila, což je krásný to cíl na to, aby si člověk získal něco málo kůží. Ale vypadá to, že tento dilo, místo aby po mém spatření na mě zaútočil, tak přede mnou prchnul. Takže moje taktika, že vyběhnu výš, kde si případně doplním nějaké ty šípy, tak se mi úplně nevyplatila. Malinko si odlehčím. Nosnost už mám 300. Většinou si víc nedávám. A tady jsem viděl dalšího dila. A netrefil jsem se. Ale to nebyla úplně čistá práce. Byl bych rád, kdybych jako někteří hráči, pravidelní hráči Ark Survival The Fittest dokázal už z dálky jednou ranou dát na takového dila headshot a okamžitě ho vyřadit ze hry, ale takovou bravurou zatím nevládnu. A můžu se tedy vyrobit už kožené oblečení nebo alespoň některé díly. Na další zřejmě si budu muset počkat na dalšího dila nebo jiné zvíře, které se mi podaří zabít, ale mám tady už aspoň k dispozici 12. Mám k dispozici ten vak na vodu. Ten se bude hodit. Kontrola, jestli tady v dané oblasti není nějaký jiný hráč.
Protože pokud ne... Jakože vypadá, že ne. A tak bych mohl postavit svoje provizorní přístřeší. Dělám to tady poněkud zdlouhavě, asi by bylo jednodušší dát si to do rychlých voleb a pak už to používat, ale vzhledem k tomu, že tam mám jenom jeden až dva kusy od každého typu, tak bych musel pak znovu zase tam dávat třeba ty engramy na výrobu šípů a to se mi poměrně teď nechtělo. Po jistých zkušenostech předchozích jsem si pro jistotu postavil takovou větší zástěnu. Už se mi stalo, že jsem byl jenom lehce krytý a než jsem se naděl, tak na mě někdo útočil ze zhora. A to bylo velice, velice nepříjemné, protože já jsem nemohl prchat od nebezpečí a musel jsem vlastně prchat směrem k hráči a tím jsem se ještě více mu odhalil a pak mě dostal. Takže takový základ a tady se mi povedlo najít místečko, kam můžu opět dát péct maso, protože maso budu určitě potřebovat. Megaheat v okamžiku, kdy jste třeba na průzkumu, chcete běžet a nebo kdy už vyrábíte železo, tavíte, tak není úplně příjemná záležitost. Prostě okamžitě mám horko, okamžitě se to začne projevovat na vašich vlastnostech, žízeň, klesá zdraví, zkrátka nic příjemného. Megaheat je, řekl bych, horší než megacold, protože nemáte obranu, jak tu teplotu snížit. A jdu tedy zkontrolovat pomalým tempem, jak je na tom můj trike. Má ještě zásobu dalších 15 berries, tak vypadá to, že snad to bude v pořádku. Moje voda byla tedy už na nízké úrovni a teď je trike už ochočený. Jak vidíte, tak díky mému jedinému vítězství, které jsem zatím měl, se mi podařilo získat tento skin, takže moji trajkové jsou nyní takto kostliví. Někdo by mohl říct kosta kůže, ale v tomto případě jenom kost. Dostal jsem takový nápad, že by trike mohl získat nějaký level. Poměrně vysoká úroveň, takže by snad mu neměl takto nízký trike dělat problémy, ale bohužel ten poslední výstřel, který jsem udělal, tak ten byl ten poslední, ta poslední rána, která trajka zabila, takže můj trike za tohle tedy tu zkušenost si nepřipsal. Tak a kde pak jsem asi nechal svoji základničku, už ji vidím, je to na jiném kopci, na jiném kameni velkém. Opět se mi nedařilo odhadnout správně. A teď je double taming,
No, co pak je tohle? 38. Otázka, jestli bych 38, když zbývá 14,5 minuty, nebo necelých 15, zvládnul ochočit, ale bylo by to hezké. Bylo by to hezké. Snažím se nejenom přivyrobit si nějaké ty šípy, ale získat dostatek kamení, abych mohl vyrobit Refining Forge, což právě v tuhle chvíli nastalo. Tak a asi ho dám tady do toho otevřenějšího prostoru. Stále se nemohu zvyknout na to ovládání. Ovládání, které mě tady provázelo klasickým arkem po velice dlouhou dobu, ale teď už jsem si mnohem víc zvyknul na to nové rozhraní, které máme k dispozici v Ark Survival Evolved, a tak z hlediska té efektivity při ovládání s tím mám docela problémy. Tohle byla chyba zapadnout. Lepší je asi se přikrčit a... pak tam doplnit další maso k opékání. Takže chybící kožená helma. Vyrobená, přivolávám si svého trajka, který tady zdá se uvíznul trošku nepříjemně. V tomhle prostředí, pokud člověk včas si neuvolní cestu, tak může velice snadno o to zvíře přijít. Bohužel, taky se mi to už mnohokrát stalo. Buď jeden, nebo třeba i více ochočených zvířat a konkrétně trajku, tak někde uvízlo. Teď jsem zjistil, že jsem zcela nesmyslně zapomněl spustit taveníkovu, takže jsem to následně napravil. Šípů už mám snad opravdu dost, ale luky jsou na tom se svým zdravím poněkud bídně, takže je nutné je opravit. Zbývá 10,5 minuty do konce hry, nebo klasické, do začátku prostě toho posledního odpočtu.
pravděpodobně už je příliš pozdě na to, abych začal ochočovat. Ale přesto jsem se rozhodl, že se do toho pustím, že to zkusím, co kdyby. Ve hře zbývá tady už jenom 5 hráčů, takže mám 4 protivníky. Teď už se nechávám delší prodlevy mezi jednotlivými ranami, protože těžší půl jsem vystřelil poměrně dost. A je dole. Je dole, je to 38, ale... Je to 38. Možná pravdu jsem zbytečně se zdržel a the swarm. Pokud máte trajka, tak swarm není problém, protože trajk díky svému velikému kostěnému límci dokáže ty hmyzáky eliminovat velice, velice efektivně, takže jak je vidět, tak není problém. Co by se teď opravdu hodně hodilo, kdyby se objevil double taming. To byla velice příjemná věc, nicméně mám tady ještě jinou práci. Ještě bych se měl pokusit vyrobit smity. A zbývá mi už jenom dostatek dřeva a kamení, tak snad bych to měl zvládnout. Dosáhnul jsem další úrovně a už mi zbývá, ano, jenom kámen, kámen. Tak, smity, konečně. 7 minut, 7 minut a to už je téměř jisté, že toho trajka se mi nepodaří včas doochočit, protože to je trochu náročné. A jak to vypadá, tak se mi možná nepodaří i víc věcí, protože se mi nedaří umístit smity. Mám příliš omezený prostor. Tak, rychle. Všechny potřebné věci na to, abych měl pořádné brnění. Tak. A vyrábím. Vyrábím a už tady vidím, že se nám blíží blíží se nám stěna. Klasická hra, kde místo toho, abych si to oblékal, tak to přenáším do smity, do té dílničky, kde jsem to vyrobil. Tak, nemám bohužel už kůže na to, abych si vyrobil štít. Až teď. Problém se štítem je ten, že nejsem zvyklý ho používat. A byť ho mám třeba vyrobený, tak dost času zapomenu. A během chvíle, kdy právě bych ho měl využít... A tady to vypadá špatně. Tady to vypadá špatně. To jsem udělal příliš pozdě. A měl bych asi pomalinku, polehonku tohoto trajka uvolnit a popojít někam prostě do otevřené plochy,
protože za chvíli tady bude stěna. 4 minuty. No. Mega heat. Nemám rád mega heat. A bylo? Další hráč je ze hry a byl zabit Rexem a to Rexem kolik? Úrovně 37. No tak to nevypadá příliš nadějně, protože to je opravdu už slušná úroveň a můj trike se s ním rozhodně nebude moc měřit. A stěna opravdu je už téměř na dosah. Obávám se, že tady už nic nesvedu a musím vyrazit. Bohužel ten trike úrovně 38, který by mohl být takovým jazyčkem na vahách, zvlášť pokud by trikeové byly made boosted, tak ten tam zůstane nedoohčen. Takže abych zažehnal žízeň, beru si od Prajka, který je na získávání bobulí velice efektivní, to, co má nazbíráno, a užívám si tedy sladkých berries. A teď už je nutné mířit vzhůru. Ten kruh se postupně zužuje a já tady nevyběhnu, takže musím vzít to kolem. Velice nepříjemný pocit. Tak, co pak si tady ještě můžu přeuspořádat? Připravit si jídlo Acid Train. Ano, to je úplně to nejlepší. Těsně předtím, než vyběhnete nahoru, tak se spustí Acid Train. A mně tedy nezbývá nic jiného, než opravdu běžet nahoru, protože jak vidíte, tak stěna je už hned vedle. Další hráč byl zabit a to Rexem úrovně 48, takže od té doby, co zabil předchozího hráče, tak získal 10 dalších úrovní. No. Už zbýváme tady ve hře jenom 2, takže bude to druhé místo, výborně. Ale přece jen ještě bych se chtěl pokusit trochu zabojovat. Někdy s dobrou taktikou můžete porazit i mnohem silnějšího nepřítele. A nastává vyčkávání. Já jsem tady schovaný pod svým trajkem, což, jak doufám, by mi mělo umožnit být chráněn před tím kyselým deštěm. Alespoň, pokud jsem se dobře díval, tak mi neubývalo zdraví, naopak rostlo a teď už něco vidím. Teď už tady něco vidím, samozřejmě, teď už musel mě spatřit a já se snažím zaměřit pomocí svého luku a dát mému trajkovi pokyn, aby zaútočil na toho hráče. Protože pokud by... Pokud by tento hráč... seskočil, tak bych měl ještě šanci, pokouším se vystřelit omračující šípy a pálí po mně ale střelnou zbraní a už se nedalo moc dělat. A bohužel byl jsem zabit Rune, hráčem Rune, který tady byl úrovně 67.
Když se dívám na ten zápas zpátky, tak lituju toho, že jsem nezačal toho trajka úrovně 38 ochočovat dřív, pak bych třeba mohl oba trajky poslat na toho Rexe a třeba by se mi nějakým způsobem podařilo přežít déle, nebo po případě dokonce i s velkým štěstím třeba toho protivníka zabít. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!